celou tuto zemi, nad těmi, kteří jej vládí, nad lidmi, kteří tedy zde žijí. A prosím tě o tvou milost, o tvé světování, o tvé požehnání, zhledni nás a žehni nám, provázej nás, světně vás srdcem svou krání. Některý jsi vládce, ale zároveň některý jsi otec. Ukaž nám svou jasnou tvář a žehni. Už já si vám moc byl jména na vnitřel zhromaždění i na celou tuto zemi. A tak, jak si může slíbil, tak požehnej těm, kteří se k tobě obrací. Ať Hospodin vám žehná a chrání vás. Ať Hospodin rozjasní nad vámi svou tvář a je vám milost. Ať Hospodin obrání vám svou tvář a naplní vás pokoj. Požehnej vás, Všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Teď vás chci pozvat společně, modlitbě, zpěvem.